nás nedostanou. Ale já ho nebudu hlásit, to je hezký chlapek. Máte nějaký holky? Tady máme jednu. Lidičky, už to začíná jezdit. Ty pičo, seš dobrý. Čus lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska jdeme na sněžku. Loni nám to nevyšlo, takže letos jsme se rozhodli trošku jít za světla, je hezčí počasí a jdem to probnout. Mám tady s sebou svůj tým, takže Kuba, Ninja, Power Rangers. Lukáš a Miky. Oblečený. Jdeme na to. Já jsem dneska takový medic. Medic. Když se bude něco dít, tak zasáhnu. Máme tady dneska posilu sebou tyhle ty dva tahouny, takže ty nás budou dostávat nahoru. A uvidíme, snad to zvládneme. Počasí je tady dobrý, nahoře to bude asi horší. Pocitově zatím já jsem dobrý. Takže, Škoda, že krásný. takže dokoukejte video až do konce. Dejte like, odběr, hlavně odběr lidičky, hodně z vás nemá odběr, takže když mě podpoříte, budu rád a užijte si video a my jdeme na to. Let's go. Sněžko! Jdeme na to. To jsou tepláky. Jo, děkuju. Já ti to připomen. Jo, ty nemáš. No a ty jsi mi neřekl, že nemám mít nějaký vole nákrčí. To jsem ne... Ty už si rovnou žezil Vole, tady si vem nákrčí. Ty už jsi oblečenej, ale prostě. Tepláky, vole, mikina na krku, vole, no. Ty vole. Já nemám tu sušenku. No. Jak se cítíš, Pepo? Jak se cítíš, Pepo? Tak tady lidičky, je to dobrý. Pocitově zatím v pohodě, tady už začíná trochu sníh. Tělo už se adaptuje. Pokračujeme dál. Je to ready. Co ty test? Co si myslíš? A jo lidi, jsme zase v okus vejš, tady nádherně svítí sluníčko. Vyšli jsme z lesa, pokračujeme dál. Vyjď tesáku. Pokračujeme? Jo. Sníh už začal. Je to dobrý, zvládáme. Oh shit! Oh shit! Děláš blázny, ne? Takže jsme klasicky zaúkolovali Mikyho, aby hlídal mapu, takže jsme hned zabloudili. A že jsme se ztratili jsme se. Miky bohužel ani tu mapu neměl zapnout. Že jsme vlastně šli asi tak půl kilometru z cesty. Počasí je ale nádherný. Teď jsme se trochu ztratili, ale napojíme se dozadu na cestu a pojeme nahoru a zase zpátky na naší trasu. Jo lidičky, když jsme o kus dál, hleďte, letos nás čeká dost soutěží, bude spoustu videí, takže koukejte, první soutěž bude mistrovství Česka ve street workoutu, tady tam se připravujeme, teď jsme v přípravě právě s Kubou, viď Kubo? Je to tak, no. Takže připravujeme se. Dáme sněžku, to byl náš takový první letošní cíl, protože loni jsme to kvůli počasí fakt nezvládli. Vím, že to zní jako blbě, ale byla tma, foukalo, pršelo a letos to probneme. Připravíme se na soutěže a snad budou padat pořádný bomby, takže se těšte, sledujte to. Ale je to dobrý. Tak jo, jelikož jsem pořádně připravený a vzal jsem si botu se žralokem. Ale když tady vidíte, já mám úplně díru a prsty mi čouhají ven. Tak mě napadlo, abych neměl mokrou ponožku, aby mi nestudila noha, že bych si ji sundal, tu botu, a normálně bych si ty nohy obliknul do pytlíků. Si nehodím držku tady nejdřív. Tak. Další. Teď si do toho nasuju. Tak a teoreticky by mi tam ponožka neměla zmoknout, ne? Dejte mi vědět, jestli to takhle fakt funguje, nebo je to úplně debilní nápad. Lidičky, už to začíná jezdit docela. Tady je to dost zmrzlý, takže podmínky se mění. Ale jdeme dál. Tohle je slušný. To je úplná ledovka, že jo, tohle. Čum, to je... Ale to je jenom... To je led, kámo, jenom. Ty vole, já jezdím. Jinko, tahej.
Čum, to je prostě led. To je prostě led. Luky, čum. Prostě led tady. Ale Tesi, vole, mě zabiješ. Teso, Tesi, napij se. Vodičku. Šikulka. Tak jo, jdeme dál. Jdeme dál. Tesičku. Nazdar. Líčky, šli jsme trošku napřed Mikimu a Honzíkovi jsme utekli, protože mají menší tempo a my potřebujeme být trochu v presu, aby jsme se zahřáli. Takže jdeme dál. Teď už musíme zrychlit, totiž začíná to tady klouzat, je tu už nějaký sníh. Takže pokračujeme nahoru. Pojď ty. Máš, že jump a jeb do vody. Tesi. Jdeme. Čum na ty záběry, to je hezký. Čum. Ty vole, to je nádherný. Lidičky, jsme už v bráně nahoru. Tamhle už je otevřeno, jsme z lesa a jdeme dál. On zas, tady se dá žrát. On by si dal vole zase svíčkou z 10 a pak by šel nahoru. To je prostě vole. Kde? Může být. Ale já ho nebudu hást, to je hezký topik. Miky, hele. Miky. Kde? Houby! Oni nás došli. Lukáš, prej, jdeme na jeden. Já mám chuť na klobásu, kozej hlad, vole. Jak se jim líbila tahle ta půlmetrová Kámo, brutální klobása. Kámo, to je se vedla. neuvěřitelný. A tam můžu sepsat do mě? Můžeš, my jsme tam taky. Čum? A Lukáš, prej, jdeme na jeden. si Zajebali pak jsme natrajte 3 a si jdeme jak dál, se vole. Tak jsme... Takže teď jsme si dali 3 rychlý nakopávače v podobě bylinek. Jestli máte nějaký holky? Tady máme jednu. Takže pak nás čeká ještě cesta dolů, lidičky. Pojďme dolů. Uvidíme co kolena, jestli pojedeme lanovkou, nevíme ještě, ale krásně. National Geographic, ty vole. Lidičky, den číslo 10. Rodíme se sněhem. Tesinko, je to dobrý, jsem tady, jsme tady spolu. Nás nedostanou. Hele, nás nedostanou. Nás nedostanou. Hopíka udělej. Co udělej, hopíka? Lidičky, už bývá jenom kousek, koukněte. Už jenom kousek do cíle a jsme tam. Pocitově tak -2, -3. Den číslo 48, lidičky. Stoupáme na sněžku, převýšení 20 Fahrenheita. Jsou tu blázni. Jsou tu ty blázni. Je to.
Nazdar. Nazdar. Já už nemůžu. Takže lidi, jsme na konci, zvládli jsme to s klukama, už jsme se oblíkli, nahoře dost foukalo, ale je to tam, takže dá se to zvládnout a určitě se na to připravte. Díky, že jste koukali na video, uvidíme se zase u dalšího, nezapomeňte na ten like, odběr a sledujte nás dál, takže čau! Thank you.